Nakrájíme a osmažíme cibuli, zasypeme mletou paprikou, přidáme maso, orestujeme, podlijeme vodou, dusíme do měka a na závěr dochutíme. Receptů na ten zaručeně nejlepší a nejchutnější guláš jsou stovky, možná tisíce. V Hruškách se o tom mohli přesvědčit návštěvníci 0. ročníku Guláš Cupu, který se o víkendu konal u tamního pohostinství. Přestože jeden ze soutěžních týmů se pro nemoc omluvil, i tak bylo co ochutnávat. Mexický, my jsme vařili ten klokaní, potom zabíjačkový, fazolový, ty hovězi byly myslím 4, z Bika tam byl jeden, všichni jezdí po guláši, tak jsme se domluvili prostě na tom, že zkusíme uspořádat taky, ale spolíhali jsme teda na to, že buď budeme mít tak maximálně 5. Jo, přihlásilo se nám 12, jedni omaroudili, takže bylo 11 družstev. No. Když vidím tu účast těch lidí a spokojenost, tak budeme určitě opakovat. Soutěžní porota hodnotila hned několik faktorů, které při výběru toho nejlepšího guláše hrály svou roli. Nešlo pouze o chuť a vůni, jak by se mohlo na první pohled zdát, ale komise sledovala také samotný průběh přípravy všech pokrmů. Jak dnešní klání dopadlo? Dopadlo to tak, že rozhodování bylo velmi složité, to jsme taky nakonec i očekávali. Na jeden výsledek jsme museli čekat až dlouho, protože se nedařilo guláš dovařit, ale nakonec se povedlo. No, zvítězila zaslouženě švédská trojka, surovina hovězí maso se ukázala jako klíčová, stejně tak guláš se uvařili Marcinovci a na třetím místě mexický guláš, který i se zavřenými očima byl prostě mexický guláš. A co hrálo roli při hodnocení? Vzhled, chuť, jak se podařilo guláš zahustit, celkově jaký ten guláš udělal dojem. Jo, takže de facto veškeré možné aspekty. A sledovali jste třeba i výrobu samotnou? Ano, od zakládání gulášů přes potom zahušťování, veškeré, procházeli jsme to asi 3x, 4x všechny ty stánky a ukázalo se, že všichni, co tady jsou velcí odborníci, takže bylo bez problémů. Mnozí soutěžící vsadili na klasiku, hovězím a vepřovým masem nikoho neurazili. Některé týmy však pro návštěvníky připravili skutečně kulinářské zážitky. Lidé tak mohli vyzkoušet, jak chutná například guláš z klokana. Klokana jsme objednali v Praze, dovezli nám to teda až do Břeclavi, ale je to nějaká pražská firma, objednali jsme klokaní maso z Prahy, tak jsme to chtěli zkusit. No. A co příště, už víte, s čím vyrukujete příští rok? To nevím, to ještě nevím. Asi byly tady návrhy, že budeme vařit se pštrosa, takže uvidíme, no. My jsme dneska vařili speciální mexický guláš z hovězího masa, z hovězího předního. Bylo to teď šmrncené čokoládou, což spousta lidí nepoznala. Jsme strašně rádi, že jim to chutnalo, byli jsme třetí, super. Zúčastníte se i příští rok? No pochopitelně, jako... Jsme strašně rádi, že doufáme, že jsme tady zavedli nějakou tradici, která se tady zase jako nějakým způsobem může chytit ve spoustě vesnic, kolem dokola, to tady prostě funguje. Byli bychom rádi, kdyby to fungovalo i tady. My se určitě zúčastníme. Přestože všechny guláše si našli své příznivce a každý byl něčím výjimečný, na první příčce se mohl umístit jen jeden. Na 0. ročníku Hrušeckého guláš cupu to byl guláš týmu s názvem Švédská trojka ze sousedního Týnce a Tvrdonic. Z čeho jste vařili dneska? Proč jste měli takový úspěch? Vařili jsme z bičích krků a z klišky. Z masa prostě, bylo to z masa. Kolik jste udělali porcí? Tak zhruba 90 asi. Jo. A všechno jste prodali? Všechno. Je to prázdné. Můžeme se podívat. A vy vaříváte pravidelně na takových akcích? Ano. Ne, pravidelně, ale jezdíme. Jezdíme na akce. Vybíráme si nějaké akce, no. A vaříte pořád ten stejný guláš, který už je osvědčený, nebo volíte pořád nové a nové receptury? Vlastně stejný. A já bych zase řekl, pokud se poučíme z předchozích neúspěchů a snažíme se, aby to bylo lepší. No ne, je to jinak. Někdy tam přidáme něčeho, jo, víc, někdy méně. Neříkat žádné ingredience. No, druhé místo obsadilo družstvo Romana Marcínka a bronzová medaile patří Dolní krčmě. Porota ale hodnotila také nejlépe vyzdobené stánky. V této disciplíně suverénně zvítězili mukly, kteří svůj stánek pojali jako vězeňskou kuchyni.